Jsme na Rakošovem. Tady před náma je kopec, který je bezejmený, je to jenom kóta. Ale tady je malý javorník, který na nás čeká. Potom přejdeme na druhou stranu, tady na ten vedlejší hřeben. A v návrchu krásné místo s tou loukou, to je javorníček. A tak to potom se budeme vracet tady někde přes ty louky a dolů do listanovidice.